Jo, máte zabavený ten průkaz? Jak ho máte zabavený? No, jsem... Jestliže máte ale zabavený průkaz, tak já nechápu, jak jste nastrojený, jak vůbec můžete jezdit. Bez průkazu se jezdit nesmí. No, tak když máte, sebraný papíry, tak asi... Já jsem v pasti, kde nemám co dělat. Mě to tak máte řidičák, tak můžete dělat jinou práci, ale jako... Ale... Pak, když vám tady sebrali oprávnění. To je určitě nepříjemná věc. Každopádně já potřebuji ale vidět, že máte oprávnění tady ty činnosti. Jestliže ho nemáte, tak máte velký problém. Když máte zákaz činnosti na dobu jednoho roku. Budu chtít vydat tu střešní svítilnu. Takže tu mi vydejte, to máme s sebou. Vozidlo si zabezpečte, budu vás přivážet na místo oddělení, vrchovnická, tam vás předá policii a tam s váma si píšu nějakou metody, protože jste porozili s trestným činem veřejného porušení rozhodnutí. Potom nemáte u sebe nic, jste říkal. Dobrý.